máme odborníka na choroše, Pavla. Dobrý den, zde máme choroše, který se nemusí lízat, lámat a je velmi vzácný. Zde vám ukážu nějaký exponát. Tak se ho odložíme. No. Tak, tady vidíme, že je před několika dnema vyrostl. Tady vidíte to hezky, takový bílý, že se to nedá skoro ani uříznout, nevím, co to je. Prosím, pane odborníku, tady mi to podržte, myslím, to nejde teda. Tohle se dá ulomit, jsem slyšel, pej. Rukou, to stačí rukou ulomit. To je nechutný. Vole, pojďte, nechutné, pane. Musím to uříznout. Tak. Tady vidíte, že je nějaký takový plesnivý. Vem to do ruky, rozpůjte ho v ruce. Přeci to jde, tamhle máte dalšího. Jo. Ukažte. Tohle zahoďte klidně tamto. Dejte mi ten nůž, pane. Co si myslíte o tomto klánovickém lesu? No, že zaprvé tady žádný hřiby nerostou. Za druhé tady máme nádherný exponát choroše evropského, který roste jenom zde v klánovickém lesu. To dáte skopit, to jo. Tak ukažte, dejte si slyšet, že se to dá rozpůlit v ruce, jo. Nebo tamhle se na zemi, to je jedno, třeba dva můžete rozpůlit, za sebou. Helejte, tady máme zrovna jeden exponát, do prdele, au! A co tenhle? Fuj! Ukažte. Fuj, ty vole, ten nechutný, kurva! Podejte mi ten nůž, prosím. Vem to do ruky, protože se to dá. Jde to? Ano, jde. Ty vole, to ani nejde. Fuj, to je nějaký sráček, ty vole. Ukažte. Vem to třeba do ruky. Ne. Tady. Vidíte? Rozpůj toho v ruce, protože to ne. A to tam jsem chorůžek. Fuj. Ten malinký. Utrhněte ho. Rukou. To stačí rukou, ne? To je malinký miminko. No, to je nádherný. Koukněte. To je nádherný. Nádherný. Ukažte mi ho. Já se ho nechám. No a ještě jsem tady viděl nějaký na tom stromě. Dá se třeba ulomit tenhle. Já jsem si říkal, že vy jste na to odborník, že? Jo, dá se. Já vím, že vy jste mi říkal ještě před natažením, že se to nedá uříznout vůbec. Počkejte. Jich je hodně, že jo? A co to je nejvíš, to taky ulomíte? Ne, tak tenhle, že jo? Tento? Ne, to je nahoře, že jo? Ono to není nic lehkýho, já vím, že vy jste odborník, jako. Vy si s tím hravě poradíte, že? Určitě. No já to vím. Fuj. Promiň, strome, ale musel jsem. Já vám třeba tady ukážu ten malý exponát A potom mi ukážete třeba ten velký. Ale koukejte, jde to docela. Je to hravé. Je to hravé. Koukejte třeba tady. Ano, a ukažte rourky. No to je nádherný. A vy jste ještě tam nějaký exponát, že jo? Úplně stejný. Ano. Ten jsem si ulomil pro rodinu domů. Sice to je nezákonné, ale je to fakt nádherné. Protože se z toho dali vyrábět trout jako na oheň, že jo? Ano, dali se pálit. Ukažte, podržte mi tu kameru, já to zkusím taky ulomit. Počkejte. Tak, můžete.
To by muselo být nic těžkýho, že? Mám ten kvalitky připravenou. Ano. Jděte trochu dozadu. Jo. Aby tam jenom to nevyletělo do hlavu. Je vedle, hele. Zase vedle. No nějak to nejde, ale já na to do prdele. Já na to nejsem. Já vám to zkusím sundat. No zkuste to vy, já to potřebuju. Podržíte mi to prosím, tady ty dva. Hoď to na zem. To mě úplně bolí ruce, jak je zima. Pytle. Odpál. Ale to na mě nehoďte, pane. A policie je v čudu. Tak se na to zavěřte. Vy jste prý na to expert Evropy. Kdy byla olympiáda, byl jste nejlepší trhač chorošů. Už je zlomený. Dejte nám pěstí do toho. Ještě. Tak jak vidím, na tohle jsme krátký, že? Ano. Já jsem slyšel, že prej tady ty malinký chorošky jsou tak roztomilý, jakože jo? Ano. Utrhnete mi tenhle. Jo. Budu tak hodnej. Vydržte. Ale až mu nezničíte ty rourky, jo? A co třeba? Tady ten máte. Ale já chci tenhle. Ještě. Já to mám na památku. Ty malinký, to jsou neřádi, co? Ano. A máme to, sice tam zůstal, ale máme. To je nádherný, protože takhle vidím, jak je tam ten průřez, že? Přesně. To je nádherný, podržte mi, dejte to do kapsy k sobě. Ano. Si to vezmu. A zde máme ještě jeden exponát, což A ten už tam necháme, protože ten je fakt zařizlej. tenhle vážně. Ale tamhle se nahoře se mi líbí. Dolezete tam pro mě, zkusíte to aspoň. Neskusit to můžu, ale expert... Udělejte dobrý skutek. V lezení na stromy nejsem moc dobrý. Pozor na to, tam tady máš. Tam nevylezu. Promiňte, ale... Nevadí, i myslíte se vše jednou Ještě vám úplně. tady chci představit jeden, kterého roste vyloženě tráva. Tady to je. Ten nádhera. Tady to vidíte, takhle je to v tom tráva. Takhle je utrhnu, tady můžete vidět. Pod tím, no, třeba. Tady. To se nějak zaseklo, že? Ano, a tady v tom. Tohle je velmi vzácný exponát. A jmenuje se to choroš indický. A roste většinou na břízách a holých stromech. Prostě na těch listnatých, že? Ano. No nic, my budeme mít výpravu a jdeme dál. Zbalíme to. Máte ty choroše? Ano, máme je tady na zemi. To je dobře. Slučte se tady s těmi našimi choroši evropskými. Koukněte se na průřez a konec. Jo. Děkuju, tohle bylo vysílání hlavních zpráv. Nechoďte do lesa. Do prdele, co je tam za choroše? Choďte onem! O můj bože! Ty král! To utrhnete! Ano, utrhnu. O ne, může mám baterii! O můj bože! Oh my god! Tady vidíte nádherný choroš. Indicko-maďarský, je vážně pevný a dokáže hodně vážit. Klidně se to potěškejte, já vám podržím kameru. Ty vole, nejmace. Tak tohle to je náhoda. To je taková náhoda. Je tady to je což vzácný druh tohle, jo. Tady je další a toho tam necháme. Jo. Necháme. Tohle máme na památku, protože Nádherně voní. je nádherný, hele. No nic, tím se s vámi loučíme, nechoďte do lesa na houby, když nerostou. Děkujem, nashledanou. Účinkoval Jan Krupka a Pavel Růženský. Trrr.